Níže pod parkovištěm zámku Jezeří se v příjemné docházkové vzdálenosti nachází hraběcí kaple, lidově více známá jako Čertova kaple. Kaple měla být rodinnou hrobkou Lobkoviců. V místě její výstavby utrpěli smrtelná zranění bratři Ferdinand Wilhelm a Oldřich Felix, poslední dva mužští členové Lobkoviců z novosedelsko-jezerské větve knížecího rodu. Ferdinand Wilhelm se tu v roce 1708 smrtelně zranil při lovu a na jeho bratra Oldřicha Felixe tu v roce 1722 spadl kmen stromu a následkům zranění také podlehl. Na počest těchto dvou hraběcích bratrů zahájil Ferdinand Filip Josef, kníže z Lobkovic na Roudnici, stavbu hraběcí kaple podle plánů italského architekta Andrease Altomonteho z roku 1753. Stavba nebyla nikdy dokončena, opakovaně došlo ke zřícení klenby kaple vlivem špatných výpočtů či použitím chybné technologie a k dokončení stavby navíc chyběly finance. V průběhu času se na tomto místě přihodilo více nešťastných událostí a tak mezi lidmi vznikla legenda, podle které je prý kaple prokletá. Klenbu kaple prý opakovaně zničil ďábel, který na sebe vzal podobu velkého černého jelena. Tak se pro kapli vžil název Čertova kaple. Důvodem zásahu ďábla měl být podle pověsti cíl Ferdinanda Filipa Josefa umístit do hraběcí kaple trn z Kristovy trnové koruny. Trn z Kristovy koruny, který měli Lobkovicové ve vlastnictví, byl nakonec z Vídně na Jezeří předán v roce 1784. Následně se v zámecké kapli přímo na Jezeří každoročně konala poutní mše svatá, a to až do druhé světové války. Trn se v průběhu času ztratil. Pověst ovšem říká, že je dodnes ukryt někde na zámku. Kaple se nachází na východním úpatí Jánského vrchu jihozápadně od zámeckého areálu u lesní cesty, která odbočuje vlevo ze silnice směřující na zámek Jezeří. Dříve okolo vedla zeleně značená turistická cesta z Dřínova k zámku. V lese ve svahu nad kaplí se nachází menší výklenková kaplička, rovněž chráněná jako kulturní památka.
Stavba bez střechy s okrouhlým půdorysem a s předsíní má zachované pouze obvodové zdi. V sousedství kaple jsou uloženy sloupy, ze kterých měl vzniknout portikus. Na počátku 21. století byly pozůstatky kaple volně přístupnou ruinou se zničenou střechou, prolomenými stropy a zničenou fasádou. Podle kontrol z let 2012 až 2014 stav této kulturní památky, ohrožené vegetací a vandalismem, zůstával nezměněn. Ahoj, líbilo se ti tohle video? Pokud jo, tak budu hrozně rád za odběr tohle kanálu, když video olajkuješ, okomentuješ, zazdílíš ho svým známým a pokud tě tenhle typ videí zajímá, tak sleduj můj profil, aby si jako první zjistil, když vydám nějaké další. A pokud chceš odebírat a zjišťovat nejnovější videa, tak bude skvělý, když olajkuješ sociální platformy, Instagram, Facebook, Threads, Discord taky mám. Pokud mě chceš podpořit v tvorbě, tak se můžeš stát dokonce členem. A pokud tě zajímá víc podobných míst, jako to v tomhle videu, tak si můžeš stáhnout aplikaci do přírody. Zatím teda jenom pro Android, Apple snad časem dodělám. Tak se mě hezky a budu se těšit u příštího videa. Čau.